do 30 kg a do 31,3 kg, do 30 a do 31,3, tabulky číslo 14 a 15. Na to tam jedna zvítězil, jako pospíšil na jeden bod. Na hoteli číslo 4 Vlka je Novotný a Špičková, zvítězila Špičková na Ipon. Na tatami 1 nastupuje Ondřej Helešic a Michal Pavlas. Připraví se Adam Hampel a Viktor Ota. Na tatami 4 nastupují Cienková Tereza, Slavoj Polná a Léta Lukáš, Martin Hod. Tatami 4 Cienková Tereza, Slavoj Polná, Léta Lukáš Martin, Slovan Hodonín. A tam je 3 skončilo utkání. Kubík a Leblok, zvítězil Leblok a Ipon. Krášek Lukáš, SKM myslí Uherský Brod a Tiberian Samantha, taktéž Uherský Brod. Je to tam! Andřej Lešic na Ipon. A stává se vítězem mocní kategorie. Na tatami 1 nastupuje Adam Hampel a Viktor Ota, připraví se Milan Peřina a Aleksandr Tošenovský.